Jedničko, prosím tě, budu potřebovat na americkou, tady na Bosně, na Mekáče, máme odstavený vozidlo, řidič nám nedal přednost. Pořád, výborný, jaký alkohol byl? Prosté pivo, jo. Takže 1.43 a za chvíli bude opakovaná dechová zkouška, jo. Zhluboka znova a vyfoukněte do toho. Tak. První dechovou zkoušku 1.43, druhá 1.4, tak bych potřeboval Hlídku Počera na místo, příjem.